ostro. A 100. Pravá jedna, drž. A 50. Pravá jedna. A 50. Levá jedna. A 30, horizont zleva. A 50. Pravá jedna plus. Do levé 4 plus. Pravá jedna plus. Do levé 4 plus. A do pravé 2. 50. Pravá jedna, drž a 100, levá jedna přes horizont, utáhne do levé 2 plus, levá jedna přes horizont, utáhne do levé 2 plus, bude bordel. A levá jedna a 120 a horizont a retarder zleva. No, jeď. 120. Levá 2 plus, ne? A 50. A v klidu. Horizont zprava a 30. Levá 2. A 50. Pravá 3 plus. Otevře. A 150. Levá 1 drž. A 150. Retardér zleva vidíš. Retardér zleva vidíš. A 100. Levá 3 minus do obce. A 80. Pravá 3 minus široká. A 80. Levá 1. A 150. Levá 1. Váže pravá 3 delší. Jo, takže tu je. Pravá 3 delší. 80, levá 3, váže pravá 5 za most. Pravá 5 za most. Váže levá 4 mezi domine. A 100. Pravá 5 širší. 80, levá 1. Pluskat málo. A 100. Pravá jedna delší. A 50. Levá 3. A 150. To je piča. 150. Kokot, vole, toto. Tož, vole. Levá 3, ne? Tři ne, do pravé jedna a levá jedna, do levé tři přes horizont, do 100, pravá tři pluskat málo, tady je to mokré, pravá tři pluskat málo. Blbě. A 50, horizont zleva, váže pravá jedna, váže horizont zleva a 200 a horizont brzda 30, levá, retardér zleva. A 150, pravá jedna probrzdí, do levé 6 odboč. A plyn pojď. A 200, vidíš? Na konci pravá jedna a 50, horizont středem. A za horizontem bude 80, levá 1 plus, levá 1 plus a 100, si kokot, pravá 1 plus přes horizont, pozor, tady máš 3 vykřičníky a 80, levá 4 minus a 150 a brzda retardér zleva. A 150 a budeme odbočovat do levé 6. Do levé 6. A
150, pravá 4 na Šoto. Pravá 4 na Šoto. A levá 5 výkruž. Levá 5 výkruž. A 50, pravá 4 za dům. A pravá 4 za balík. A 100, pravá 5 odboč. Ta je blbá. A 200. A levá 5 odboč. Levá 5 odboč. A 50, levá 1. A 100. Pravá 1, drž. A 200. Pravá 1, kat. A bude bordel. A 150. Pravá 2, minus přes horizont. Váže levá 1. A 50. Pravá 1, most. A 100. Horizont středem a 30 pravá jedna za horizontem. Dobrý.